zajícových. Oni kdykoliv tam jdou, tak je vidět, že z toho mají strašnou radost, že se s nima můžou vidět, nebo když je můžou přivést třeba na dopoledne sem. Pěstounská péče v Česku má projít změnami. Ministerstvo práce plánuje zavést profesionální pěstouny, kteří budou stejně jako zajícovi schopni dítě přijmout kdykoliv. Jana Neumannová a Jitka Sásová, Česká televize. Den D daňových přiznání. Zítra je poslední šance, kdy je mohou lidé odevzdat. Neplatí pro ty, kteří mají poradce. Události zmapují dění na finančních úřadech, kde se tradičně čekají fronty. Výroční zprávy politických stran. Přehledy o tom, jak partaje hospodařily s přístupní sněmovna. Nabídneme nejzajímavější data. Sledujte i zítra Události. Jasné a spolehlivé. A teď už jsou na řadě Branky Body Vteřiny a Barbora Černošková. Barboro, dnešek byl neobyčejně fotbalově bohatý a nejen pokud jde o počet zápasů. Hrálo se jich 6 a nejvíc asi přitahují pozornost 2 s přímými soupeři v boji o titul. Sparta zaváhala a Liberec večer může v tabulce přeskočit. Děkujeme za pozvání k Brankám Bodům Vteřinám. No a vám s Jakubem přejeme pěkný nedělní večer. A zítra se zase dívejte na Události. Nashledanou. Thank you.